Dámy a pánové, vítám vás u další epizody Hypecast podcast. Já jsem Martin. Steak, Pokud nás ještě nesedujete, znáte to, hoďte tam odběr, samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se určitě můžete podívat i na naše Hero Hero, kde s každým hostem máme bonus, je tam celá epizoda o několik dní dřív a vy víte, kdo k nám přijde a můžete se jich ptat na otázky, na kterými se pak zeptáme. Je to tak. Ano. Já už rovnou pozu naši hostku dneska vlastně, protože my tady většinou máme jako v takový párkový slavnosti, tak dneska už tady máme i zase po dlouhé době holku. Vlastně minule jsme měli holku, a teďka další. A máme tady sportovkyni. Přemýšlím, měli jsme tady někdy sportovkyni? Ne. Ne. Neměli. Takže to je naše první sportovkyni. Měli Martu Markovu, ta Dobře, tak první zlatou Melimpioničku z olympijských her, Přesněná. zároveň i bronzovou medailičku z olympijských her, dvojnásobnou mistření světa, stříbrnou na X Games a myslím, že trojnásobnou juniorskou mistřeni světa ve snowboard crossu a to Evu Adamčikovou, rozenou Samkovou. Ahoj. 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 Správně, všechno. Děkuji. Všechno správně. <laughs> Kdybyste to neřekl, tak je v čase z Bali odejde, víš? To by byl pruser. <laughs> to nechceme. Ne, tak to, nám chodí vždycky mail, že co máme říct. <laughs> jo, <neklad. laughs> Kuba celou noc nespal, že to lustroval ty brve všechno. Chod dostal z 4 a 4 a už ani nezvládá říct vlastní jméno. 2022 v Daná. Jo, no, jas, no vlastně jo, jo, <laughs> jako, já Jo, roka půl to asi je mě, jak jsme si to vždycky podle těch sezon jako většinu. Že si pamatuju, před kterou sezónou to bylo. <laughs> když se dostaneme k našim otázkám, řešili jste nějak marketingově s týmem, jak to budete dělat, dělat když jsi se zasnoubila? a když jste se pak potom vzali, jak to vlastně budeš dělat ze svým jménem, protože spousta sportovců, když se pak vezme, tak tím si nechávají to jméno, kterým se proslavili, tak jak jste to vlastně ty potom řešila? Já jsem to vlastně neři... se svým týmem neřešila vůbec, <laughs> prostě jsem se sama rozhodla, ale vnímala jsem to, že tohle by mohlo jako, že to vysí jako ve vzduchu, že to může být nějaká značka nebo tak a o to víc mě to možná i jako právě iritovalo a říkala jsem si, já ale se jako ne nevdávám kvůli tomu, abych si udržela nějakou svoji značku. A furt jsem to tak vnímala, mm -hmm. že uh, jsem ty, ty výsledky a ty úspěchy, které tu značku v úvozovkách vytvořili, že jsem, že to byla ta, jako já, jako osoba, že to je jedno, jestli to je Adamčeková nebo Samková. A nějak jsem to prostě měla jasně daný, že když už jako se chci teda vdávat a e, s Markem jako se roz, rozhodnu, že spolu budeme žít, tak jsem chtěla do toho jít jako naplno, jak jsem to spíš tak cítila, že to, že to je správně. A Marek mě vůbec do toho nenutil. Fur, jako bylo tam v, v tom, ve vzduchu, jestli to bude Adamčik Samková ještě mm -hmm. chvíli nebo tak, a pak už jsem si řekla, že ne, že Adamčiková, že to tak jako. A nechala jsi to teda i přechýlený ova. Že jo, to tam máš. to jsem taky chvilku řešila kvůli tomu závodění, a protože je to polský příjmení, tak to ještě dává větší smysl to mm -hmm. nepřechýlit. Ale protože Marková maminka je Adamčiková, tak mě to pak přišlo taky divný trošku vlastně. A, a i s ní jsme to konzultovali vlastně, a ona říká, já jsem tradicionalistka, já bych nechala Adamčiková. A mě to. Mně to vlastně nevadilo, jako, takže, takže mm. jsem spíšla za tím srdcem, než za, za tím marketingem v tomhle. <laughs> no a o tobě teďka nově vlastně vyšel dokumentární film a teď je vlastně k dispozici i na voju, že se o lidi můžou jako kdykoliv pustit. Mm. Tak kdo vůbec přišel s tímhle s tím nápadem toho dokumentu a když jsi ho viděla jako poprvé jako v kině, tak jak, jaký jsem to měl pocit, tak se ti to líbilo a jaká byla vůbec spolupráce s Markusem jako režisérem? Uh, přišel s tím Red Bull s nabídkou, mm -hmm. protože jsem samozřejmě dlouholetý sportovec, nebo už jsem v Red Bull asi 13, možná 12 let a přišli za mnou s tou nabídkou, bylo to před Olympiadou v, v Číně vlastně, mm -hmm. na podzim 21 a mě samozřejmě to člověku asi každému by to lichotilo, že prostě má, že, že si řekneš, aha, tak někdo má pocit, že to stojí za to natočit, co jsem zatím prožila. No, ale než jsme to stihli jako rozjet, tak já jsem se zlomila nohy dva měsíce před olympiádou a tím to jako trošku uhaslo. Samozřejmě mohli jako v Red Bullu se sebrat a naběhnout do, do, nemocnice hnedka s kamerama na mě, ale byli v tomhle empatický a nechali mě jako se zahojit. A to natáčení jsme pak jako teda oživili, nebo to plánování, a začlo se natáčet v červnu. První natáčecí den byl podle mě v červnu, když jsem šla na operaci, kdy mi vindavaly ty šrouby. A s nohou. tak začíná i ten dokument. Ne? A tak začíná Aha. nakonec vlastně ten dokument. Jsou tam pak nějaké retrospektivy, samozřejmě, mm -hmm. co se týče dětství a tak, a nějakými mých začátků. Já jsem Markus vlastně předtím vůbec neznala. Já jsem samozřejmě za One Man show a tak, mm -hmm. ale nějak to asi šlo mimo mě, kdo je tím tvůrcem a kdo za tím stál, takže jsem až pak zpětně v průběhu, když jsme to začali točit, tak jsem zjišťovala vlastně, kdo Markus je a, a pracovalo se mi s ním super, on je, on je takový, jako, citlivý, vnímavý, empatický člověk a mm -hmm. právě proto si teda myslím, že i ty, to, co dělá, tak proto to dělá, protože on jako je, zajímá se o ty věci, má občas jako úplně jiný a zvláštní otázky, na který bych se nezeptala, ale to je prostě tím, že člověk, jak je v tom sportu dlouho, tak ty věci bude automaticky. Uhum. A a bylo to zajímavé, jenom jsem se musela zvyknout, že musím jim dávat vědět dopředu, co budu dělat třeba, že to oni musí trochu vědět, aha, aha. aby jako věděli, co třeba chtějí natočit nebo ne. A tak já jsem třeba, když jsem měla tu svatbu, tak jsem jim řekla den předem, jako jo, já mám zítra svatbu. a oni, no a to by se třeba chtěli natočit. A já, já, já vím, já vím. To, zrovna ta svatba pro mě byla takový citlivý téma, Jasně. ale nakonec tam vyrazil kamarád, který to jako natočila, tro, trošku to tam je. Ale pracoval jsem, oni byli jako hrozně variabilní v tomhle, prostě museli, jsou to většinou filmaři, který najednou pak tě vyplivne jako lanovka na kopci a ty musíš jako tam nějak natáčet, ale zároveň, že jo, jako třeba neuměl někdo úplně na lyžích a tak, tak to bylo jako, asi to bylo s náma komplikovaný, mm s tím týmem, protože se jako se mnou a s tím programem celým, protože se to tak rychle mění. Někdy ti prostě zrušej závod. Když šel Markus za náma s kameramanem do, do Gruzie na mistrství světa, který bylo docela důležitý, tak uh, najednou se změnilo počasí, oni to posunuli o dva dny dopředu, takže Markus přilítal a ten den měl pocit, že bude teprve trénink a pohoda a najednou byl závod. Takže jo, oni, takhle. oni letěli celou noc, přiletěli prostě vše ráno, do, dodbili si do Gruzie a jeli non -stop a celý den natáčeli prostě a po teda 25 hodinách večer pak mohli jako usnout. A, ale najednou se to úplně celý změnilo mm -hmm. vlastně, takže to myslím, že byl docela, docela, jako výzva pro ně. No. A jak dlouho se celý ten dokument natáčel? Bylo že ono to, to vypadá, že to bylo docela no, doba. Roka půl, dejme tomu, podle mě. Začalo se v tom červnu a končilo se ještě, teda pak byl vlastně v březnu 23, bylo to mistrovství světa mm -hmm. a pak se ještě jako dotáčelo nějaký věci. Ale s tím vším dohromady, ještě s tou postprodukcí a s tím střem, tak to bylo prostě, podle mě dva roky necelý. No, mm -hmm, dva roky. Mm -hmm. je... Myslím si, že jsme ještě dotáčeli něco těsně na podzim. Předtím, jo, vlastně s Pepinem, jak cválam na koni, jo, tak to ještě fakt bylo týden předtím a pak po týdnu mi ukázali jako mm -hmm. uh, nějaký zimní zá... nebo to co, to, co jako natočili Pepina, tak to tam ještě pak dodali. A ty reakce v tom kině, když jsi to jako viděla v té, tý... ty jsme tam, Martin vlastně byl taky mm -hmm. na tom kině, tak to byla mm -hmm. předpremiéra? Jo, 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 no, no, no. den předem, než to bylo na vojo, uh... No, za mě celý ten večer byla tam vlastně příjemná atmosféra. Samozřejmě jako bylo tam hodně kámošů, hodně jako lidí. Vlastně to byla taková jako příjemná kórová jako partička. Vlastně, že tam byli tam lidi, kteří podporují můj tým a mě mm. dlouhodobě, takže to bylo pro mě v tomhle směru taky důležitý. A moje ségra vlastně, která třeba nikdy podle mě jsem neměla žádný rozhovor se hrát tak, tak to bylo poprvé taky, kdy třeba jako lidi i viděli, jak vypadá a, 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 něco k tomu ona prostě celkově říkala k tomu, co, co jsem prožívala a tak. Takže jako hrozně jsem s to ten večer a ty reakce byly krásné. Já jsem si z toho pak dělala vždycky srandu, že to je jasný, že musí ty lidi tleskat, protože jsou to kámoši. <laughs> že jako... <laughs> Že mě nechtějí ublížit. Aha. Ale ne, bylo to fakt, fakt to bylo krásný. No. Jo, my jsme to tady vlastně řešili před tím podcastem, že to bylo hrozně... Já jsem to taky viděl, že jo? A že to bylo fakt hodně hezky udělaný. A tak on Markus s tím má zkušenosti, protože hmm. vím, že pro Red Bull to nebylo poprvé, co natáčel, že natáčel i tu formuli, jak jezdí tady jako ve starém městě v Praze. Jo, jo. No. to já právě, protože ještě jsme jednou natáčeli s Markusem na home runu, když byl Red Bull home run, kde jsem měla předjezdce, tak pak tam různě vyspovídával ještě do toho dokumentu a my fakt máme natočených prostě 77 hodin záběru, jo, že tam, mhm. a máš z toho 50 minut, nebo 53 minut, že fakt, když jsem to poprvé viděla, jak jsem si říkal, a tam není tohle, a není tam tohle, a fakt to podle mě bylo hrozně těžký poskládat dohromady. No a když natáčel na tom home runu, tak tam uh, mluvil s Tomášem Slavíkem, se Slavou, s mm -hmm. A Slava říká, počkej, to režíruje Markus, jo. No tak to bude bomba, kámo. Já jsem nečekal, že ještě vůbec točí v Čechách. Já myslel, že už jenom v Hollywoodu. A já, aha, tak to asi bude dobrý, no. Když to říká Sláva, já vůbec nevím. A tak to bylo takový hrozně hezký, takže se i jako přišli Red, uh, Red Bull Atlíce, tak, tak to bylo super, no. Takže... Uh, musel prostě to Markus poskládat tak, aby to dávalo smysl. On říkal, já tam, tam je plno záběrů a plno věcí, kterých bych tam chtěl dát, ale najednou to úplně rozseká ten příběh, najednou prostě vymluvíte o někom a my bychom se zase zaciklili, že bychom museli vy, vyprávět nebo vysvětla, kdo je to yes. a tak, mm -hmm. no, že v tomhle je to, pak najednou zjistí, že aby ten příběh dával nějaký smysl, tak plno věcí tam dát nemůžeš. To se dozvíš, dozvíš, až ve dvojce a pak ve trojce. Máš pokračování to... mám, doufám, že <laughs> je fakt, že vy se to tam měli víceméně, jako že tam byly tak tři ty čtyři lidi, kteří se tam opakovali. že Jo, je to, jo, jo. jo, přesně. – no, no, no. jelen flaška, Ty A tvoje sestra Já tam byla. – No, Mára, můj tam byl taky jo, trochu. Jo. A pak vlastně ty lidi, někteří jsou tam tak jako jenom trochu, že to je jako uhum. dovysvětlený, kdo to je v popisku, jo, ale jo. přesně v, v APCčku na tréninku v Red Bull Centru, tak třeba tam mluví ten fyzioterapeut a tak. Uhum. A právě, když už k tomu přicházíš, tak jaký to je vlastně trénat takhle v APCčku v těch tréninkových centrech a potkávat i ty sportovce z celého světa a Ať už třeba z Evědničky a z ostatních sportů. Možná, ale, jestli bys to no. ještě třeba uvedla jakoby ohledně téhle spolupráce s Red Bullem, hmm, protože hmm. jsou lidi, kteří to třeba nevědí, jak to vlastně funguje. Tak co to je vůbec? No, já jsem to vlastně zažila hnedka po tom, co jsem po první rok podepsala smlouvu, tak jsem podle mě tři měsíce potom si utrhla křížový vaz. Takže super začátek jako <laughs> se sponzorem, že si říkáš, dobrý, tak možná mě vyhoděj, ale právě to je super v tom, že mě hlavně třeba ještě. Red Bull uh, brandoval, když jsem vlastně neměla nějaký mega velký úspěchy. Mm -hmm. Mě brandoval, když mi bylo 17 nebo 18. Takže jde o ten, že ti na té cestě jako pomůžou, že oni jsou ten parťák, který přesně, když si něco, něco uděláš a, a ještě jsi mladý člověk, který třeba nemá takový přístup, nebo v Čechách třeba v tu dobu ještě nebylo třeba takový centra jako sportovně, uh, do, uh, lékařský, tak Tohle je centrum APC, dřív se to jmenovalo DTC, a je to vlastně takový tréninkový a diagnostický centrum pro Red Bull sportovce, který je v Rakousku, je, ve, je vedle že Red Bull má svoji světovou centrálu ve Fušlu, tak tohle je ve vesnici jako vedle a máš tam, uh, má to být jako performance, je to performance zaměřený a můžeš tam vlastně přijít s čímkoliv chceš a buď je tohle potřebu zlepšit trénink nebo tréninkový program, uh, nemám teďka trenéra do posilovny, nebo je to dost často pozranění, že je to prostě pro, na, na rekonvalescenci a na rehabilitaci. Hmm. Takže tam máš fyzioterapeuty, uh, psychologi, uh, doktory, výživovýho poradce, fitness kouče a hlavně jsou tam všichni hrozně propojený a jsi tam jako, ten přijdeš tam s tím nějakým vstupním svým vstupníma prohlí, prohlídkama a oni si sednou všichni dohromady a řeknou, OK, tak zkusme to nastavit takhle, můžeme teďka udělat to a to a zároveň se furt spolu baví o tom, aby tam nedošlo k nějakému kleši nějakýmu třeba v těch tréninkách mm. nebo takhle, takže já jsem tam byla z po, re, po operaci křížového vazu třeba 14 dní, uh -huh. což je super, že si tam fakt intenzivně máš dvakrát denně trénink a, a je to, fakt mě to postavilo jako na nohy. A teďka jsem tam taky vlastně báne celý, nebo týden vlastně, asi pět dní. Uh -huh. a, a nebo tam můžeš je třeba jenom na testy a zjistit, jako, jak seš na tom a vlastně takový vstupní vyšetření. A buď jako ti to stačí, anebo, nebo jako o něco poprosíš dál. Mm. A je to hlavně zajímavé, že ty sportovce, který tam potkáváš, tak ty jako dost často... Teď když z tréninku na trénink, něco tam řešíš a dost často ani nevíš, kdo to je, protože pak najednou vidíš, tam je na televizi schedule, kdo tam všechno ten den je, jaký má jako program, protože ty si tam zjišťuješ a najednou si říkáš, pane bože, on je tady tenhle ten člověk. A přijde ti to trošku jako unreal, protože jsou to dost často lidi, kteří znáš jenom z videí nebo z televize a říkají, a, máš pocit, že je nikdy nemůžeš potkat vlastně. No. Takže Verstappen tady, já jsem po něm hnedka. <laughs> Potom Cunoda tam jede a ty, Přesně, přesně. A je to dost jako uh udávají tam i směr, jako co se týče právě jako performance tréninku specializovaného přesně. Máš tam uh, řidiče Formule 1 a mají tam speciální stroje, který si nikdy jako neviděl vlastně. Na ty... to, to bylo v tom dokumentu, jo, že jo, jsi tam jo. jako trénovala tu nohu, ne? No, ne, no. no, to, no. Jo, to, byly, to bylo zrovna vyšetření Aha. a může se to i nastavovat jako na trénink, ale dává ti to určitý odpor hmm. a rovnou ti i nastaví jako rozsah pohybu odkaď kam a měří ti to, kde máš třeba jako slabší místo záběru, kde horší v různých úhlech a je to, je to fakt zajímavé. Nebo přesně ty uh, formu, uh, řidiče Formule 1, tak ty tam jsou přesně, nebo piloti vlastně, tak ty dostávají, tam je ten trénink těch Gček, těch přetížení a snaží se prostě jako tohle natrénovat, co se v té formule, v tom kokpitu děje vlastně. No. Neuvěřitelný zdroj co prostě ten Red Bull má na tohle. A to se fakt hrozně zlepšilo. Ještě já si pamatuju, když jsem tam právě byla před těma deseti lety, mm -hmm. tak uh, to bylo taky super, ale Teď je to ještě mnohem víc flexibilnější a je to prostě jako. Ne, ne, vůbec nezaspali dobu, no, snaží se to jako furt zlepšovat, co by, co by mohlo být lepší, lepší. Kolik vás je vůbec jako českých atletů, který právě jste pod Red Bullem? To vás moc není, ne? No, moc ne, Já, protože jak se Red Bull Česko-Slovensko, tak my jsme byli vždycky Red Bull CZSK a teď jsme jenom Češi. A do desíti třeba? – Do deseti asi možná. Asi jako jo, těch hlavních, to. těch nejvíc koronaviru. Jako s headbrandingem. Mm. Je yes. to, že, Esterty, že máme. Ty, sláva, Márošák, Šonkyč, Markéta Davidová, Markéta Vondroušová. Váva Hradílek, Max Habanec, Kuba Hroneš z Freestylista mm -hmm. a, a jsi... re, Flying Bulls, kluci piloti, ještě jako partička celá. A ještě se mi zajímají pár skejťáků, ne? Nebo? Jenom, jenom Max Habanec, jenom podle Max? mě. Jenom mm. Max? Takhle když Asi. člověk začne vyjmenovávat jména, tak to může být nebezpečné. Právě, může teďka já na někoho zapomenu. Ty. <laughs> uh, Martin Fuxa, uh, hmm. rychlostní kanoista. Pak ještě jezdec teďka v Dakaru nebo ne, v Jo, Erik vlastně. Erik Cajs, ty vole, no. A už se tam, jak tak, 15 u, je, bude určitě. Bude jich víc, než 20. 20. <laughs> Jako my, když máme vždycky nějaký srázky, tak, tak nás je tam... Jo, uh, uh, Alex Šupenič vlastně, mm, Šermíš. Jo, jo. Flaret. No, takže přesně flaret. <laughs> tak uh, je nás tam no, docela dost, myslím si, že jako... Jsme vlastně docela úspěšní na to, jak jsme, jak jsme malá, mm -hmm. malá, skupinka, nebo malý, národ. No. A to je nejlepší, když ty tam jdeš jsou to prostě ty lidi mistři světa, olympijský vítězové, to je jako hustý prostě. Jo, jo, je to krásný a nejlepší prostě pak přesně, když máme nějaký ty vánoční večeře. Já tak hrozně ráda vidím vždycky, úplně jsou to jako skvělí lidi a já jsem hrozná sranda vždycky, no. Jo, a ještě Petr Kraus, <laughs> uh, biker taky, Aha. ale to je legenda úplná. Petě. Ma Přesně můžu no. no, Všichni. Já prostě. Tady, když vyjmenováváš spolužáky. Všichni jste tam, všichni, všichni prostě na nikoho jsem nezapomněla. Mám vás všechny tady a tady. Kdyby něco. A když se teďka přesuneme třeba k Olympiádě, tak třeba mě jako lajka vždycky strašně zajímalo, jak to na té Olympiádě funguje. Jak to funguje, než jsou ty závody, když máte volný čas nebo třeba v té olympijské vesničce, tak jestli bys nám mohla dát třeba náhled do takového toho backgroundu, toho, co člověk normálně neví Lidi, protože vidíš jenom závody. Ne? Samozřejmě, máš tam vod dost větší servis, než co jsme třeba my zvyklí. Samozřejmě, asi to záleží sport od sportu, ale ten servis, který je na Olympiádě, tak pro nás je fakt jako vod dost lepší, ať už je to tím, že tam přijedeš mnohem dřív před těma závodama. My jsme tam většinou třeba týden den před tím závodem. Měli jsme tam třeba, to byl super uh, servis uh, v Koreji uh, 2018, tak mm. jsme tam měli i českýho pekaře, který pekl a měli jsme, protože jak Češi jsme vys vysazený na ten chleba, na to pečivo a uh, samozřejmě v Evropě to ještě jde, ale pak když jsi někde přesně v Ázii nebo v Americe, tak to pečivo je strašně a trpíme tím hrozně. Tak to jsme tam měli každý ráno čerstvý pečivo a, a to bylo fantastické. To jsme si fakt jako na tom hodně ujížděli. Uh, no je to... Záleží, jak která olympiáda. My třeba ta zimní máme ty vesničky trošku rozdělený, protože prostě ne v těch, v těch sportů je tolik a tolik různých, že to nejde udělat většinou jenom na jednom místě všechno. A co se týče třeba právě Koreji nebo i Soči, tak jsme měli jednu vesnici, kde jsme byli jako takový mix většiny sportů, pak druhá vesnice byla a klasický lyžaři a třetí vesnice byla dole v Soči, což byly hokejisti, yep. rychlobrusleři a krasobrusleři. Tyhle ty jako halový vlastně sporty. A, a je, to, je to takový trošku, je tam samozřejmě takovej, a, cítíš tam trošku tu atmosféru, že je to to vyvrcholení mm -hmm. toho a že se všichni jako soustředějí na max a je to důležitý, ale zároveň já jsem měla vždycky pocit, že tam skvělá atmosféra, že je to trochu takovej ne jako dětstv, no nějaký tábor trošku takový, protože se tam chodíte spolu ty všichni bydlíte prostě většinou, to byly nějaký takový paneláky nebo kde zbydlel a měli jsme dole klubovnu, kde vždycky, když se jako neměl co dělat a nudil se, tak šel dolů do klubovny takový a vždycky tam někdo byl, je tam vždycky přítomný minimálně jeden člověk nebo spíš celý tým toho olympijského výboru českého. Když cokoliv máš jakýkoliv problém, tak prostě za nima jdeš a je tam taková, taková čelzona tam vlastně byla doktoři, fyzioterapeuti jsou tam nonstop, stop uh, i právě se tam střídá jako ve mm -hmm. službách a, a seš tam, třeba v Sočis byl hodně jako sledovaný všichni ty sportovci, kde se pohybuješ. Máš prostě akreditaci nonstop a oni si tě na, na čip, pípnou tě, prostě, že vycházíš z, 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 vesnice do autobusu, pak, že z autobusu lezeš zase na to závodiště a tak. Mm -hmm. A takhle to tam hodně jako funguje. Ať nestratíš. Ať se přesně nestratíš a a máš tam fakt jako full service, pak ta jídelna prostě je obrovská, je tam nějakou jídelnu pro 500 lidí, kde máš všechny možné druhy jako jídel, aby si všichni vybrali a ta jde 24 hodin denně podle mě snad. A pak máš možnost chodit na ty sportoviště se dívat. A hlavně je to krásný v tom, že ty většinou se s jinýma sportama jako v sezóně moc nepotkáš. A najednou vždycky prostě Celý ten tým tím žije, no. Víš, že jeden den někdo jede, tak pak se potkáte právě v té klubovně, říkejí, že jo, tak jak to šlo, nebo a tak se navzájem jako podporujete. E, ty sportovci se jak kdo, ale moc času na to sledování těch sportů jiných jako nemá. Záleží, jak to máš naplánovaný. Já třeba v Koreji a myslím, že hlavně v Soči teda jsme se byli podívat na pár hokejů. E, v Koreji jsem fonděla K.E. Erbanový vlastně jako rychlobruslařce. Mm -hmm. a Ale potřebuješ jako se soustředit na sebe, abys tam teda předvedl nějaký ten ideální výkon a prostě když pak je člověk v mínus 20 jako dvě hodiny na sportu, tak to není úplně, úplně ono. Takže tohle je jako zajímavý a začíná to tím příjezdem na to letiště v těch Čechách. To jste prostě všichni stejně oblečený, všichni tam chodí, všichni stejně oblečený. A my jsme to viděli, to, to... my jsme vlastně... Uh, jeli... my jsme se vrátili ze Švýcarska dva roky dozadu, jo. nebo teďka, teďka to jsou dva roky dozadu, Já myslím, v lednu, jo. tak uh, vlastně letěli Americký hokejist? Kanaděni. Byli tam tam přestupovali na mezinárodní yeah. v Curychu. Tak jsme úplně koukali, říkám, to, jsou všechno jako... Jako jsou nějaký sportovci, A, já jsem začal říkat, že to všechno jsou. Tam vidíš, všichni mají brašný NHL. říkám, počkat. a vidíš, a pak vlastně za náma přišel druhý tým a to byli Švýcaři. A vidíš, že, se blíží Olympiáda, říkáš, kam se letějí. No, jestli, no, A já jsem to do potkal před desíti lety, přesně na své osmnáctiny a letěl jsem do Španělska z Vídně a právě tam byla celá, celý slovenský olympijský výbor. Tak já si mám fotku dokonce na Instagramu, to už 10 let tady. no je to, hele, jako já to si vždycky hrozně jako užiju si to vždycky a ten český olympijský výbor opravdu jako nám chtějí dát prostě ty nejlepší podmínky, co máme, mm -hmm. My jsme, co můžou být prostě už jako teďka řešej uh, jaký by mohlo být ubytování v, v Itálii jo, jo. prostě kde kdo budou bydlet aby to bylo co nejpříjemnější pro ty sportovce uh -huh. a je to je to prostě obrovský kolos no my jsme bydleli právě v Koreji jsme měli takové jako skoro apartmánek my jsme bydleli na pokoji s holkama z biatlonu takže jsme prostě, nás tam bylo, jich bylo pět, my jsme byli tři snowboard krosařky, ale zároveň jsme měli trošku jiný režim, tak si taky vycházíš stříc, že my jsme vstávali v pět ráno, ale holky jako biatlonistky měly závody až v okolo devátý večer, takže oni stávali v jedenáct, ve dvanáct a fakt si posouvali ten rytmus, aby, aby byli trošku tělo, aby reálně závodili trošku jako dřív pro to tělo, takže oni chodili spát třeba v jednu ráno až. A zase museli chodit potichu, protože my už jsme spali a my jsme ráno chodili potichu po pokoji, aby jsme zase je neprobudili. Tak je dobrý, že jste asi tam jako se nemuseli mačkat v koupelně. Že? Ne, to ne, no, to je <laughs> pravda. Když bylo tolik holek na ne jednom apartmánu. <laughs> no a tím, že jsi byla na dvou olympiádách, dokážeš nám říct nějaký rozdíl mezi těma rozdílema olimpiádama? No určitě, co se týče uh, Soči a Korea, tak v Soči bylo jako fakt velký vedro. My jsme podle mě v den závodu měli snad 16 stupňů a byl to fakt jako sleš úplně mokrý sníh a tak ono tam je kousek to moře a, a sice jsou to jako velký hory krásný a, a tam fakt to, uh, to, sledování bylo, nebo Oni to řešili fakt hodně, jako aby to bylo bezpečný, jako tu bezpečnostní otázku. Uhum. tak, tak všude vojáci prohlíželi ti furt, jako chodili tam se psama, prohlíželi spodek autobusu a, a všechno, aby to bylo OK. V té Koreji, jak jsou ty Aziati takový hrozně slušný a hrozně jako milý, tak občas prostě si běžel nad, a on tě nějaký chlapeček nebo týpek prostě, jako nesmí, že musíš počkat s akreditací, než tě zkontroluje. A když jsi šel dostatečně jako důrazně, tak tě pustil, protože oni byli hrozně hodní mm -hmm. vlastně. Ale tak tam ta, ta otázka té bezpečnosti v tu chvíli nebyla tak velká. Uh, no takže ta teplota určitě. Uh, a bylo to, pro mě to bylo osobně samozřejmě vodostýný, protože to byla ta obhajoba, ty medaile a bylo to docela nepříjemný pro mě, nebo snažila jsem se tomu trochu vyvarovat, nebo snažila jsem se ten tlak i svůj na sebe, i okolí nepřipouštět a pak jsem tam chvíli si musela jako tomu se postavit a uvědomit si, že prostě ten závod i tak si vyhrát a bylo to jako náročnější mnohem, protože v Soči, když člověku je 20, jede poprvé na olympiádu, ani dřív o tom nikdy nějak extra nesnil, jako když byl dítě, nebo nemyslel si, že nikdy pojede na olympiádu, tak, tak to máš trošku na háku vlastně a nevíš moc, jako, co se děje. Jako. A pak v té Koreji už člověk věděl a už, už jsem byla v pozici, kdy se to ode mě vlastně očekávalo. Tak to bylo vlastně jako o dost jiný. A, a, v Soči to bylo zase super, že my jsme tu vesnici měli kousek od závodiště. My jsme jezdili autobus asi 10 minut, mm -hmm. v Koreji jsme jezdili skoro 50 minut, protože to bylo prostě dál a, a v tomhle to jako bylo jiný. Ale... Uh, co mě třeba my vždycky, když člověk závodí v Rusku nebo závodil, tak měl, uh, řešíš jako moc tam neumě anglicky, nevíš, jak se s nima domluvíš, jako organizace a tak. A to musím teda říct, že oni měli všichni ty dobrovolníky, to byli většinou studenti, všichni uměli anglicky, byli hrozně milí a Sochi. bylo to v Soči a mhm. bylo to super. V Koreji s tím jako počítáš a, a tak to jako bylo vlastně. Jo, jo. Samozřejmě anglicky tolik taky neuměj, ale ta ta jejich jako pohostinnost nebo to, že jsou jako milí, tak to tam samozřejmě jak fungovalo. Co mě teď teda napadla jako otázka, ono se to asi možná i někde někdy občas jako vyskytne, nebo jestli je to fáma, nevím, ale aspoň minimálně na letních olympijských hrách, takže tam vlastně jedou mladí lidi, jsou jako vysportovaný většinou, hezký a prostě tam se asi musí jako docela dost si užívat potom asi, ne? Tak, to se vím... jako říká, ale já teda nevím, já jsem vlastně chodila, já jsem chodila spát, jo, já jsem byla vyřízená a jako na, nevím, jako říká se to, samozřejmě se tam jako vždycky se hrozně řešilo pak v médiích, že se tam rozdávají kondomy a tak, což za mě vlastně super, jako, ještě jako bezpečnost předevčím, aspoň přesně, jako, když už tam někdo něco má uh, provozovat, tak ať jako uh, se ochrání, takže za mě paráda v tomhle směru a ale říká se to hodně, ale já teda nemůžu nic potvrdit, no, já jsem jako tam závodila ale... <laughs> To mě ještě teda přivádí k otázce už teda trošku jiný, ale když vlastně ono hodně sportovců to tak třeba dělá, že jako dojedou závody a pak už jako jedou domů a můžeš tam ještě třeba zůstávat a dokoukat si tu olympiádu nebo jak, jak je to stojí prachy, tak už je pošlou pryč. Většinou jedeš co nejdřív mm. potom, ale dá se to o pár třeba dní posunout. Já jsem vlastně po každý podle mě jela Třeba dva, tři dny až jako po závodě, protože jsme pak jeli ještě do Českého domu oslavovat. Ten Český dům je vždycky jako super, super příležitost, protože tam chodí normálně mm -hmm. fakt ty fanoušci, který přijedou na Olympiádu a mají možnost se tam s tebou potkat. A to, to bylo vždycky skvělý, Ale když se povede nějaký výsledek, tak samozřejmě i kvůli těm českým médiím a všemu, tak se taky snažíš jako co nejdřív jet. Jedu domů vlastně. No, ale dva, tři dny to, to stačí. – Jasně. A otázka jenom, máš vytatovaný kruhy? – Ne, ne. – Ne? – nejsem úplně ten fanoušek toho. Nebo jako uh, jo, olympiáda je skvělá, ale že bych si ji potřeboval vytatovat, to zrovna ne. Ale mají hodně jako lidí podle mě docela podobné. – Kamarádi sportovci. všichni, co byli, tak všichni mají vytetované. Fakt? Že to je jako, no, drží se to prý jako tradice. Jo, tak já mám medaily, no. Taky <laughs> <Něco? laughs> tak dobrá Ty máš tetování kruhy, já mám to medaily. Takže a <laughs> co máš ty? Dvě? No a to mě přivadí k otázce, tak jaký to vůbec pro tebe bylo vyhrát to zlato a bylo to potom pro tebe hodně psychicky náročný? No, to zlato vyhrát bylo bylo super, byla to zábava, ten den byl skvělej. Uh, myslím si, že... Ta trať byla těžká, byla velká, ale bavilo mě to. Já jsem měla hlavně problém s tou tratí dva dny předtím, že i na Olympiádě, protože je to tak velký závod, tak máš víc, závod, víc uh, dní tréninku. My mm -hmm. normálně na závodech máme jeden, jenom jeden den, a tady máš dva většinou, a fakt z toho stihneš mnohem víc. Uh, no a já ne, nebylo to jako lehký, ale když to porovnám teďka s těma závodama, který jezdím, tak. Uh, prostě se to posunulo, hrozně vyrovnalo se to, člověk si nemůže dovolit dělat takové chyby a tam jsem i nějakou chybu udělala, musela jsem se tam třeba trochu přibrzdit a jela jsem celou dobu od začátku sama první a v tomhle je to fakt už úplně diametrálně jiný. A potom jako se je střed s tou realitou vlastně trošku, jak to jako, protože možná na to někdo zvládne být připravený, to nevím. Já jsem určitě nebyla a protože ani nevím, jak bych se na to připravila, i když jsem tu olympiádu chtěla vyhrát a my tu sezonu předtím jsme si tak jako mysleli v týmu, že to reálný je. No, ale, ale nedělala jsem to, protože jsem chtěla být slavná, no. Tak asi to pak proto jsem jako docela narazila a ono je to, je to prostě hrozně moc, no. Dokud se teda na té olympiádě, tak ten den po závodě byl hodně intenzivní, to bylo prostě mm -hmm. fakt od 8 od rána jsem jela do vesnice a, do, a nezastavila jsem se do večera, protože prostě non-stop rozhovory, a pak večer oslava v Českém domě. A pak ten další den už byla pohoda docela. A je jako dokud jsi na olympiádě, tak máš vlastně klídek. A pak přijedeš do Čech a, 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 rozjede se to. Ale zároveň jako bylo to v něčem fakt krásný, když jsme byli na, na uh, letný, kde byl olympijský park a teď všichni tam ty fanoušky, s fanoušci my jsme přijeli. A je to fakt jako nádherný. Pak ve vrchlabí prostě celý náměstí mě tam vítalo. A... Mhm, dostala si koně. Přesně tak, dostala jsem koně. <laughs> takže co víc si Ale je to, samozřejmě musíš si najít nějakou hranici a to já v tu dobu nebyla ještě vůbec schopná a taky se snažíš to, což vidíš až pak zpětně, fakt jako to vytěžit, protože se ti to nemusí povíst už jako nikdy. A já jsem pak ještě měla na závody, nějak jsem se tam zranila, takže jsem pak sezo, jako to jaro stejně měla zlomenou nohu, takže jsem tak nějak toto. A, ale byla jsem byla jsem dost vycucená no. obecně tou tou mediální, tou pozorností, no, mm -hmm. i to, že tě lidi poznávají na jednou a je ti 20, 21, 20, tak je to velká změna, no, a tu sezónu po olympiádě mě to jako trvalo, než jsem se na to zvykla. Mě to prostě přestalo bavit, to ježdění, a byla jsem, mm -hmm. a bylo mi to hrozně líto, já jsem vlastně hrozně chtěla, aby mě to bavilo a chtěla jsem dál jezdit, ale byla jsem úplně vyřízená, kdykoliv jsem přišla na trénink, na kopec, tak jsem jenom hnedka přemýšlela, kdy už to skončí, kdy, kdy půjdu domů Aha. vlastně. Ale spíš si myslím, že to byla takový to přehlcení tím, že vlastně si potřebuješ jako oddechnout a člověk neměl třeba tolik čas a, a to. Takže já jsem jela pak jenom dva závody tu sezónu, mistrovství si ta X Games a pak jsem druhou půlku sezóny si dala, dala, pauzu, jela jsem, trénovala jsem nebo pomáhala jsem na kempu, na dětských kempech snowboard mm -hmm. crossových, a tam najednou vidíš ty děti, který prostě jenom jezdí na blbý sezdovce a úplně to milujou. A vlastně tam mě to nějak zpátky vrátilo trošku do toho, že jak jsem to měla dřív vlastně. Jsem si říkala, ty děti, já jsem to přece taky takhle měla ráda. My mě se chodili pak ještě na večerko a bylo to super. Takže tenhle ten oddych mi hrozně pomohl a pak jsem zase jako do toho byla schopná naskočit. Mm -hmm. A kde máš medaily? Nebo kde máš medaile? No, ty byly, ty byly na předpremiéře zamražený Aha. a byly... Vystavený podle mě, myslím si, že byly. Jo, oni. Ne, ty. Ne... Jo, napřed, na pardon, napřed premiéře byla zamražená jenom uh, z Mistrství Seta, teďka. A moje dvě olympijské medaily jsou vystaveny teďka v muzeu, v Národním muzeu, protože tam je výstava o lyžování a výstava Aha, jako svazu lyžařů. Tak ty tam teďka tři měsíce nebo půl roku ještě budou vystavený. A jinak je mám v krabičce, nebo já někdy puču občas někomu. No. Jako jo. trenér si je třeba pučí, aby dětem ukázal, nebo Jsme. jdu na nějakou besedu. Děda si je pučí, takže já na ně já nejsem úplně vystavovací typ. Ne, takže nemáš no. má vitrínku s úspěchem a tam medaile. Nemám, tam. nemám. Mám jako takové poličky, které ale byly uh, prostě. To byl takový velká knihovna a dost často bylo nízký, takže tam stejně ty trofeje, nevíš, jak to mám někde položený a já úplně to, ne, ne to no. Hmm. – Za ty první místa máš velký trofé, víš? Hmm. <laughs> a nebo žádný taky občas jenom. My vlastně za světový pohár nedostáváme medaile vůbec. tam, Nebo jak kdy, ale ty dostaneš jenom za celkový vítězství ve světovém poháru, yes, dostaneš jo. ten globus křišťálový a zla, takovou skleněnou medaili. Hmm, hmm. Za mistrovství to jsou takové vločky, to je prostě klasika, to se dává nonstop. A za X Games mám ty, jsou vždycky každý rok jiný. Bohužel už jsem tam dlouho nebyla, nebo uh, naposledy fakt 2.16, podle mě bylo poslední X Games Snowboard Cross, kdy tam byl. No a to mám, to jsou třeba, jedna vypadá jako, jako ty jejich spz prostě, tak máš jako koloré do takovou Aha. stříbrnou spz cool, a druhá je taková, a, a druhou stříbrnou, co mám z X Games, tak je jako bakl vlastně na, na pásek, jo. že si to můžeš přidělat jako spona. Aha. spona takže je to fakt, ty, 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 vždycky byly cool, no hrozně. No ale tím, že si máš extrémně specifickou jednu věc a tím ses i proslavila, je že si děláš knírek. Kdo s tím vlastně přišel? A či to byl nápad? Hele, bylo to, byla to sázka taková, no, protože já jsem byla na mistrství světa svým prvním, to bylo 2011 v, ve Španělsku a ještě v tu dobu prostě tam jezdil polský závodník Mateusz Ligocky, náš kámoš a on se nechal na knírek jako na počest Adama Mališe, prostě skoka na lyžích a oni v tom Polsku, čo je to jejich národní sport. Tak jsme se nějak jako bavili, ani nevím, jak na to došlo, ale že prostě jsme se vsadili, že si taky na závod druhý den malou knírek a on mi jak jako nevěřil. Já jsem se to namalovala a byla jsem pátá celkově, což do té doby byl můj nejlepší výsledek na mistrství světa. Mm -hmm. Tak jsme si říkali, tak to možná i nosí trochu štěstí a je to takový vtipný vlastně, tak, tak tím to zůstalo, no, že, že bych jako mohla si ho nechat, nebo že budu pokračovat v tom malování, že to jako je zábava. Už pověra trošku. prostě, už to nedá pryč. No, jako říkám, <laughs> že nejsem pověrčivá, ale trošku jako na každý závod se mám Na to nesáhne. Nemáš ho ne, ne, taky ne. Že <laughs> No, to takhle <laughs> Přesně, jako já furt čekám, kdy, kdy, budu už dospělá, nebo kdy už jako se toho zbavím, ale zatím nějak furt... Je to zvyk prostě, no, je to přes 10 let, tak, tak už to asi zůstane. Takže nemají lidi očekávat, že nasadíš testosteron a pak si necháš dělat vlastní. Ne, to do... Ježišmarja, to doufám, to, to ani lidi, ani já bych nechtěla. To jako byste nechtěli, podle mě. To je dobrý, že jste se vsadili o normální kýrk, nebo takový ten jim? jo, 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 no to... Ale byli jako různý, hele. My jsme měli jako španělský, jaký Pedro Ramirez jsme tomu mu říkali. Takže kartáči. totální aha. kartáč, nebo fakt i takový tracker, nebo jo. jenom takový, že jsem si udělal strniště, což vypadá fakt strašně, když máš takhle špinavý obličej pak takový kočičí, že jsem měla prostě takhle kočičí fousky a tak. Takže ještě, musím různé. jít na jardu, který měl, když byl ten Jo, jo, no, tak to bych. Franc Josef. Jo, Josef. No. Teď jsem, co jsem tam měla, jo, teď jsem jako první závod v St. Moritz, když jsem měla potom, co jsem uh, se vrátila po Stardance, tak jsem si tam dala dva kamínky takhle a kamínek taky takhle mezi oči, že jako takový přesně jako, jako vzpomínka na Stardance, protože tam těch třpitek aha, a, a, všeho aha. kamínku je hodně. Tak jsem si to tak trošku na ně myslela. <laughs> v tom dokumentu, tak tam byl takový jeden moment, který nás s Martinem zaujal, a to byl takzvaný opožděný start. Mm -hmm. To znamená, že vám jako odstartují závod a všichni začnou jet, a i když je to jako na čas obejt první, tak ty jsi tam jako chvilku čekala. Třeba vteřinu dvě než se jela no, za ním. No. Tak v čem tkví tahle strategie těch opožděných startů? Hele, moc jsme to dělala jsem to čtyřikrát podle mě za celou svou kariéru, dvakrát mi to vyšlo, dvakrát ne, takže jako, není to. Jako, a moc se to neděje většinou. A uh, v mém případě to zatím v, po každý byla jako znouzecnost, že jsem to potřebovala, že se mi něco nedařilo a že jsem věděla, že když vyjedu jako společně s nima, tak jsem předtím ty jízdy sotva postoupila nebo prostě se mi nevyhrála. A tohle tak to bylo poprvé, kdy, jsme to, kdy to Marka napadlo, Marka Jelinka, mýho trenéra a já jsem byla jako Mě to hrozně nadchlo vlastně, protože já jsem to byla trať, která, ve které jsem vyhrála kvalifikaci o sedm desetin, tak to už trošku jako napovídá, že když skoro o vteřinu rychleji než druhá holka, a ty další byly ještě prostě dál. Mm -hmm. A já mě nešel start, takže jsem vždycky do první zatáčky po startovní rovince věla třetí, čtvrtá, teď jsem tam nějak si hledala cestu, já jsem v tu dobu ještě moc ani neuměla, nebo neměla jsem ty zkušenosti v těch čtyřech a dělala jsem dost často velké chyby a tím jsem zpomalovala. Takže jsme Marek přišel najednou s tím, že si myslí, že by to mělo být. Že vyrazím vo vteřinu pozdějc, Oni se tam prostě budou trochu strkat po cestě, to je možné, že je to taky trošku jako zpomalí. A já si pojedu v klidu první půlku trati v klidu v pohodě, budu moc jako to technicky udělat dobře, takže získám jako nějakou rychlost. A pak je trochu dojedu, ideálně. A tím, že je dojedeš, tak se zachytíš do závětrného pytle. I u nás to prostě funguje. Mm -hmm. Takže se trošku vyvezeš, získáš rychlost a v cíle jakože předjedu. Mm -hmm. Takže takový byl plán nikdo jiný to nevěděl, ani náš servisák, ani fyzio, to když, když, viděli, že jsem vystartoval, tak ty málo měli infarkt. No a ono to vyšlo prostě, no. Takže to bylo, protože mi prostě nešel start. A nabrází rychlost. To. Jo, a ono to hrozně zná. Tam, já nevím samozřejmě, co se tam dělo mezi nimi, ale trošku tam mezi sebou kličkovali. A samozřejmě, když jedeš druhej za někým, tak se taky vyvejš za, za jedním člověkem. Ale když jedeš čtvrtý za, za hro, hroznem jako tří lidí, tak je to jako vodost ještě víc. A musíš, ale dobře, musíš fakt co nejdýl za nima jet, abys to opravdu využil. A to pak hrozně cítíš, že najednou můžeš vět a že máš úplně jinou rychlost než mm. oni. A oni tě pak už prostě nedojedou. Nebo to bylo ke konci, takže už se nestihnou ani zavěsit. No. To bylo jako skvělý zážitek. To fakt bylo. To byl jeden z nejlepších závodů, no, to mám hrozně ráda. Tohle. A to se ti honilo hlavou v ten moment, co jako jsi říkala, ono to fakt vyjde. no, jako dojížděla jsem je nějak a tam to byla fakt jako třeba jenom 40 vteřinová trať, že to bylo docela krátký. Mm -hmm. A najížděla jsem, tam bylo jenom tři zatáčky podle mě. Výjížděla jsem rovinku a když jsem zatáčela do poslední zatáčky, a kde pak bylo prostě cílová rovinka, tak jsem už věděla, že kámo, jedu úplně vás před hulím, prostě totálně, <laughs> totálně mám jinou rychlost, takže těšila jsem se hrozně na to. A to fakt jako vždycky ví, že to, nebo cítíš to pak, že to nějak jako cvakne, že ten celý den zapadne. Pak přesně ty dvě, dva pokusy, kterými ne, ne, nevyšly. Jednou jsem udělala prostě fakt jezdeckou chybu velkou, že jsem třeba měla větší rychlost, ale někde jsem ještě čekala, furt se myslela, Ono taky nevíš, kdy ti to přesně vyjde a ty, ty můžeš třeba v půlce tratě předjet a oni se zase, oni za tebe zavěsej a pak tě ještě na konci předjedou, záleží, jo. jak ta trati je taky dlouhá. Někdy prostě víš, že je velký protivítr, tak nikdo nechce jet první, protože to prostě všem prorážíš jako cestu. A, nebo přesně, že ta, že ta tratě je lehká a nemáš moc jako technicky kde získat, tak se za tebou prostě všichni vyvezou a je to pro ně jako lepší. No a, a ty, dva, ty dva pokusy, které se mi nepovedly, tak jsem jako to taky do toho chtěla jít, ale nebylo to takový to, jo, jasně, pojďme do toho, že jsem furt říkala, ty, jo, já nemám to zkusit tak, nebo. A nebyla jsem si úplně jistá mm -hmm. v tom rozhodnutí a pak to jako nevyšlo. Neříkám, že to bylo jenom kvůli tomuhle, ale ale je to znát, no, když mm -hmm. je člověk nastavený na začátku. Takže ne vždycky v těchto závodech je dobrý být celou dobu ve vedení. Jo, je to tak. no. Třeba teďka v Gruzii, co jsme měli světák, tak já jsem. Uh, první závod, my mě měli dva závody, první závod jsem měla celou dobu první a nakonec mě předala jenom jedna holka a myslím si, že můžu být vůbec ráda, že mě předala jenom jedna. Myslela jsem, že mě přededou všechny jako cestou, mm. protože právě tam byly někdy třeba hodně rovný pasáže, nebyla to moc prudká trať, nebyl to prudkej svah, takže to o to více jako za tebou líbí vyvážely. Já jsem jako z prvního místa se snažila nadjíždět si ty věci, aby si jim trošku jako to předětí. Mm. A, a pak na konci jsem jedno místo jako hůř tu lineu vybrala, nechala jsem mi tam trochu místo a, a taky bych se tam jako narvala bejtý. Mm -hmm. Tak a, a pak v tom závodě druhý den jsem taky prostě dost často jela na čtvrtém místě, protože se mi nepovedl start a pak se mi předjela v cíli jako nebo někde, nebo aspoň na druhý místo. Takže a, je to jako, když jsi opravdu o mnoho lepší než ostatní a záleží, někdy ta trati sedne, někdy ne, tak to můžeš udržet. Třeba ten Kanaděn, co jezdí nejlíp teďka, tak ten to vždycky udržel. Bylo to třeba jenom o půl prkna, ale zvládnul to z prvního místa. A někdy zase je to příjemný v tom, že i když se ti nepovede starta v půlce trati se čtvrtej, tak to neznamená, že bys jako se na to měl vyprdnout, že furt jako dokud mm -hmm, mm -hmm. tím cílem, tak ta možnost tam mm -hmm. je. A jaký to bylo potom zranění po těch 15 měsících, jak jsi si zlomil obě dvě nohy, oba dva kotníky? Kotníky jsi měl, že? Jo, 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 jo. něco Tak, tak jaký to bylo tam. potom vyhrát mistrovství světa? A věřila jsi si a nejdůležitější věřila s těm nohám? Tam už jo, naštěstí. Na to mistrovství už jo. Celá ta sezona předtím, to bylo takový fakt zkoušení, co to dá. Na podzim jsem jezdil hrozně, to bylo strašný. A tam jsem přímo v ten den toho závodu, já jsem měla nějakou dobrou náladu a říkala jsem si, tak to pojďme to tam narvat prostě, jako tady nebudu prostě... A to jsem přitom tu sezónu fakt jako nic nevyhrála ty závody předešly, ale měla jsem dobrý, před, my jsme před mistrovství světa měli nějaký 14 dní trochu v okno bez závodu a měli jsme fakt kvalitní jako trénink u nás v Čechách na Dolní Moravě, takže to bylo, to, to taky hodně jako přispělo k tomu mýmu vyježdění a k tomu takový, k té sebejistotě v tom ježdění. A, a, pak přímo před tou jízdou, když jsem stála na startu před tím finále, jsem byla strašně vděčná. Já jsem si říkala, to je super, že tady můžu být. Jako před třema a jsem měla pocit, že ještě nebudu moc pořádně jezdit, nebo že už ze mě nebude žádný jako vrcholový sportovec nebo že mě to bude furt non-stop bolet a že už si to nebudu užívat a najednou prostě tady do toho můžu na maximum šlapat a, a funguje to. Takže jsem byla strašně, strašně vděčná a měla jsem prostě takový jako, že si to jdu vyhrát jako pro sebe, že si jdu chci jít udělat radost a že je vlastně už úplně jedno, co se stane, že, že to tam chci jako na 150% narvat a udělat hmm. maximum ale že jenom to, že jsem jako ve finále toho mistrství světa, že to bylo super, mm -hmm. no. takže to bylo, bylo, to takový silný, no. že máš pocit, že tím se jako fakt vrátíš zpátky, že jako sama sobě i tomu okolí člověk dokáže, že že, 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 jako se vrátil naplno. No. To mohlo být zajímavý třeba pro ty soupeřky, kteří si říkali, že Borka před rokem nemohla ani chodit. Šrouby v nohou prostě. musela se znovu chodit a teď mě tady předjede. no, jako je pravda. Já musím se říct, že to mistrství se to bylo v tom trošku fakt, jak se tam hodně měnily podmínky, tak já jsem, my ještě občas testujeme ty tratě, nebo když tě vylusujou, tak můžeš testovat tu trať a máš vlastně o dvě jízdy navíc. Mm. Mm -hmm. Takže já den předtím testovala a pak měl být ten trénink. Ale trénink nebyl, byl rovnou závod. Takže já jsem měla trošku výhodu v tom, že jsem se rozhodla, že budu testovat. A je pravda, že ta trať, ten profil té trati docela tomu mýmu stylu ježdění uh, seděl, protože tam byly dost často boule, které byly potřeba prošlapat a to mi docela jde. Takže v tom jsem jako měla trošku výhodu, že když se mi to povede, tak mám možnost jim ujet. Nevím, jako myslím si, že tak oni tam byla, jela tam se mnou Lindsay, která je teďka už... 36 a uh, upadla na, na svý první olympiádě, spadla z prvního místa a pak dalších čtyři olimpiády jako nemohla se dostat pořádně ani do finále, nebo vždycky spadla nebo se jí něco stalo. Takže všechny ty holky tam byly takové, že si jako věřili, ale nevím, jestli vlastně, nikdy jsem se jich na to neptala, jestli nad tím přemýšleli, že jsem jako ještě uh, tři měsíce před tím nebo čtyři měsíce před tím pořádně nejezdila. No. Ale já jsem, mě to vlastně v tu, v tu chvíli bylo všechno jedno. Já jsem, ale je pravda, že jsem si dost už pak věřila, no, protože jsem uh, já to říkám podle mě v tom dokumentu, že to byl den před mistrovstvím světa, já jsem byla ještě doma v Čechách a tak jsem nějak ležela na gauči a říkám si, že já to asi vyhraju. A měla jsem takový pocit, že že to teda vyhraju asi za ten týden. Ale zároveň mě to hrozně pobavilo, že si to jako myslím, protože fakt jako to nemůžeš jako takhle si... Uh, tak mě to jenom, jenom to nějak spíš jako reflektovalo hmm. to moje dobré nastavení v tu chvíli, ale přišlo mi to strašně vtipný. On právě, já myslím, v tom dokumentu dokonce ten tvůj trenér, ten Jelen, tak hmm. tak říkal, že se už se bys ani nikdy nemusela závodit, že jo? No mě to překvapilo, já jsem to slyšela samozřejmě v tom dokumentu, když jsem to viděla poprvé a, a znám, znám, Jelena, takže protože do toho, jako ten trenér, investuješ hrozně moc času, emocí a, a všeho a do toho Zároveň to nemůžeš ovlivnit. Myslím si, že ten sportovec do toho taky hodně ovliv, samozřejmě investuje. Ale když seš pak už v té trati a závodíš, tak ty tu nervozitu, nebo já to aspoň tak mám, ty ji nemáš tolik, protože se potřebuješ soustředit na to ježdění a neřešíš ty věci. Ale oni tam stojí u té trati a trnou, co se stane, a doufají, že to jako vyjde. A... Takže mě to překvapilo, že to trošku si říkám, aha, tak oni to fakt všichni tak to bylo fakt závažné takhle, jako já jsem asi s těma doktorama fakt jsem ignorant, jo, takže jsem <laughs> asi se možná moc neptala, já jsem věděla, že jako cítila jsem, že to je horší zranění, než jsem do té doby měla, ale říkala jsem si, když jsem vždycky jsem měla předtím zranění a pak jsem se vrátila, bylo to v pohodě, tak proč ne teď. Pak, pak, když jsem začala na podzim jezdí, jak jsem zjišťovala, že to nebude asi úplně tak růžový, ale pak jsem ještě jako naštěstí narazila na dva, na dva fyzioterapeuty další, který mi ještě přidali ať už cvičení nebo nějaký terapie navíc a, a to mi jako pomohlo taky ještě, takže je to prostě uh, snažení a energie hrozně moc lidí kolem, no. Není to jako... Neovlivnil to nějak tvůj styl? jízdy? Uh, myslím si, že na začátku trošku jo, protože mě uh, trochu um, jsem měla víc problémy s levou nohou, což je moje přední na snowboardu, takže jsem byla víc trošku na zadní noze, váhu jsem měla víc na zadní noze, což není úplně jako žádoucí. Někde to nevadí, ale celkově ty potřebuješ jako to těžiště mít ideálně nad středem prkna nebo trochu i dost často jako dávat ho víc dopředu, než je přirozený. Ale teď už si myslím, že to že se to jako smazalo a na tom mistrovství se ta už jsem jako těm nohám naprosto věřila, ale samozřejmě furt, už to tam člověk vždycky trochu má, trochu se mi omezil rozsah pohybu v kotnících a cejtíš to, takže uh, dává si člověk pozor, když jsou někde nějaký větší díry, tak ví, že tě to bude prostě možná pak třeba víc bolet odpoledne. No. A jak moc se rozvíjí snowboard cross? Pomoh tomu třeba právě i ten tvůj trenér Jelen, že i díky tomu jste vlastně teďka nebo jsme, Česká republika, dá se říct, i taková trochu snowboard crossová velmoc. No, je to určitě. taky. Marek, myslím si, jako Jelen, je málo věcí, který tam nevymyslel. A já jsem teda nebyla ten pokusný králík, to byl ještě Michal Novotný, který jezdil přede mnou, my jsme jezdili pak už spolu, ale... A na mě se jako ty věci už tolik jako netestové, ale začalo to fakt tím, že Marek jako Jelínek jel s Michalem na první závody, jenom jako mu pomoct. A protože uh, Jelen má vystudovaný FTVS, je to trenér gymnastiky, tak tomu pohybu dost rozumí a viděl tam, že ty lidi to nedělají, tak byl to prostě pankářský sport, že jo, tak jako byly ty týpci, kteří jezdili a byly to jako radikální tratě dřív, to teďka máme úplně vymazlený ty tratě, tak, tak, tomu pomaly hodně. Teď je podle mě snowboard cross ve fázi, kdy už to nebudou tak velký skoky, mm -hmm. protože když se podíváš prostě na závody 2006 Turín Olympiáda a 2010 Vancouver, tak to je fakt jako obrovská změna dobrým směrem a jako dopředu, ale když se podíváš na Vancouver 20 a jak jezdíme teďka my, tak je to taky už úplně jako jinde a říkáš si, nebo že ty lidi neumějí skoro snowboardovat, nebo a taky byly to hlavně jiný tratě. Uh, takže už je to teďka, jako každý sport se dostane na nějakou svoji hranu, takže se tam už ladějí spíš detaily, hodně se samozřejmě řeší mazání, to se dřív jako tolik neřešilo a, a co já si myslím, že se víc ty holky rozvíjejí, no, nebo posouvají, že se rozšiřuje ta, ta, top špička, což je prostě super, protože je to těžší a je to zábavnější a není to fakt vůbec zadarmo. Dřív prostě byly dvě, tři holky, které jeli kilometr před ostatníma a zbytek se tam nějak šudlal. A teďka top 8, top 10 je fakt jako, musíš prostě jít naplno a ty další jsou si třeba trochu vzádějíc, ale ale jezdí furt jako dobře, no. Takže samozřejmě je nás jako 30 třeba na tom světě, na nás závodí pravidelně. Není to nějak jako hodně, furt vždycky budeme prostě menší sport, ale, ale v tomhle se to posunulo, že ty holky se trošku přibližujou k těm chlapům, no. Nastal někdy moment za celou tu tvoji kariéru, že si řekla, že už by si chtěla skončit se snowboard crossem? Asi ne. Možná právě jediný potom Soči. To bylo taký období, kdy, ale... Ale já jsem furt doufala, že se to nějak zlomí a doufala jsem, že to že to bude dobrý, jako nechtěla jsem s tím končit a od té doby mi to asi nenapadlo, no. Je, vlastně asi to není úplně tak uh, uh, o, o lí, co jsem po Soči zažívala, protože pak uh, italka Miki Mojoli, která vyhrála zase v Koreji olympiádu, tak rok, rok po olympiádě v Koreji byla úplně vyřízená a ptala se mě, jak jsem to jako zvládla po Soči, že ona prostě neví, jestli nechce skončit a tak a byla fakt, uh, se si trochu protrápila tou sezónou. Vlastně dost podobně jako já a ani ti to třeba nejde to ježdění a tak, takže uh, to bylo takový, že, že doufáš, že to jako přejde, že tomu potřebuješ dát nějaký čas, doufáš, že se to zlepší a když by se to nezlepšilo, tak nevím, jestli bych nad tím uvažovala, ale, ale zatím mě ten sport vždycky tak jako bavil, že jsem že, že, bych si to nedokázala představit, dělat něco jiného. Mm -hmm. Po co jsi vyhrála ty medaile, přišlo ti třeba, že se víc jako dětí začalo zajímat o snowboard cross? Protože mně přijde, že když Aleksandr Šupenič získal medaily ve Fleretu, tak najednou se hodně zvedl jako zájem právě o tyhle sporty. No určitě, určitě. Jako není to samozřejmě, že by to byl jako biatlon, že jsme ne, jako, kde neměli jako střelný zbr ty zbraně jako pro děti, že jim mělo málo zbr zbraní a tak ale my jsme, my jsme měli... Já, když jsem začínala, nebo když jsem začala jezdit s tím týmem v 15, tak jako neexistovala žádná juniorská reprezentace. Tam jako byly ty, ty dospělí, kteří závodili, kteří si to sami platili a přišli k tomu nějak prostě platili z trenéra dohromady a tak. A my jsme tam přišli jako dvě juniorky, ale bylo to náhoda, že se prostě Jelen dal do, do řeči s někým jiným a přišli na to, že já tady jezdila na snowboardu a že by mě to třeba i zajímalo. A teď je to, samozřejmě je to furt jako ve vývoji a, a nemáme tu infrastrukturu ani ty, ty lidi tolik, ale třeba Jelen se právě dělá každý rok školení trenéru a, mm, když máš děti, který chtějí dělat snowboard cross, ale nemáš lidi, kteří by je to učili, tak je ti to trošku jako k ničemu, mm -hmm. takže, takže musíme jít jako z obou stran. Samozřejmě máme třeba jako dva, tři kluby nebo možná dva kluby v České republice, ale, ale to tak jako je a je super, že aspoň tam někdo je. Uh, Snow Rackets, to je jeden klub právě dětský snowboard crossovej, který se na to specializují a pak jsou třeba i snowboardový kluby jako obecnější že ty děti dělají freestyle, pak jedou i na snowboard crossový závody, jedou na nějaký slalomový. A to si myslím, že je super, že prostě já jsem ty věci taky dělala mm -hmm. a je potřeba, pak si můžeš vybrat, jestli chceš jít teda nakonec na freestyle nebo na snowboard cross. Jediný, co tak prostě jedna pořádná tratě na Dolní Moravě v Čechách a už i ty malí děti nebo junioři musí hodně jezdit na ledovce, tak je to prostě hrozně finančně náročný, protože pokud chceš konkurovat tý, jak nemáme prostě ty velké hory, tak pro tu. Pro ty děti, pro, tu, pro, tu, pro ten základní jako objem těch lidí je to prostě hrozně finančně náročný. Pro nás jako repre taky, ale už se předpokládá, už máš prostě sponzory, máš jako uh, duklu ližařů, který tě v tom už jako nějak podporujou. Mm -hmm. Ale pro ty děti a pro ty rodiče hlavně je to v tomhle hrozně náročný. No. Takže jako něco se daří, ale minimálně máme jako reprezentaci A, reprezentaci B, která jezdí na evropské poháry a pak juniorskou reprezentaci a dřív jsme jezdili prostě v pěti lidech takový, anebo my, když jsme byli juniorky, tak jsme byli jeden trenér a dvě holky a prostě jsme si někde jezdili po horách a teď už naštěstí je to, je to jinde, no, ale, ale třeba velký vzor je Francie v tomhle, ty mají prostě osm holek ve Svěťáku, tady osm v Evropáku a, a jezdí, jezdí fakt skvěle na to, jak jsou mladí, tak, tak jezdí už i tak skvěle, no. takže ty ty jsou na ty jsou na dobré cestě, no. Uhum. A když se trošku teďka odprostíme už jako o, o, o úplného sportování tak vlastně, co teďka říkáš třeba na Survivor, protože tam vlastně mm -hmm. je Mikýř, který je taky jako, je jako i snowboardový kámoš. Od dětství ano. To známe. <laughs> takže, takže, co právě říkáš na tohle a jestli by tě něco i takového třeba lákalo? Já jsem na Survivor nikdy nekoukala, asi jsem to vždycky vnímala z, spíš hlavně ze sociálních sítí. Když jsem teda zjistila, že tam bude Mikýř, pak ještě samozřejmě Martina Pragra, znám se Star Dance, tak jsem si říkala, tak já jsem se na to budu muset začít dívat, nebo aspoň trochu jako se na to podívat, ale mě by to asi nelákalo. Já vlastně jako ráda si uh, šáhnu na dno dost často, ale některé ty věci jsou možná pro mě, ne nevím, jak moc. Ex Já si myslím, že by mi tam bylo hrzí vedro za prvý a to. To já ne, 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 nejsem úplně fanoušek. Uh, aby mi bylo vedro. Jako i tady máš několik vrstev oblečení a kuli, že jo? A není tady úplný jako zima. No tak já jsem... Uh, nevím, nějak, nějak, jsem, nějak mě to nikdy ani nenapadlo. Uh, nikdy mě to neláklo, nevím proč vlastně, ale tak já mám už jako přesně vyprávací ramena a tak, tak já vidím, jak při jakýmkoliv tom nějakým úkolu bych tam jako zůstala <laughs> někde s vypadlým ramenem a mohla bych jít domů. Tě, Takže ze sportu máš uvolněný jako vazy a... <laughs> mám jako geneticky vlastně mám hypermobilitu, což holky jsou spíš hypermobilnější obecně, ale já mám ty klouby fakt jako hodně volný. Díky tomu, nebo mám velký rozsahy prostě v těch kloubech, tak díky tomu dělám ty dřepy tak, jak jí dělám a je to super pro snowboard cross v tomhle, ale u těch ramen prostě mám slaboučky ty ramena a snažím se jako pracu na tom furt, ale... Mm, i mám prostě, jak se mi to párkrát vyhodilo už, tak mám i ty, i ty vazy kolem a ty šlachy prostě jaký vytahaný, takže taková deformace, no. Ale člověk se s tím naučí. A když už jsme u Survivoru, tak ty jsi byla i ve Stardance, párkrát jsme to zmiňovali. Musela si omezovat své tréninky, snowboard crossu a já vím, že tanec je extrémně náročný na kotníky, na nohy. Jak to zvládaly ty nohy v průběhu toho? No, tréninky jsem musela jsem omezit ty zimní, nebo ty kluci jezdí na ledovce a byli v Austrálii na soustřední, tak já jsem na snowboardu nebyla vůbec vlastně. A co se týče té tý suchý přípravy, tak to jsem, to jsem vydržela trénovat až do, do šestého dílu Stardance, podle mě. Celý léto jsem normálně jako měla prostě dvoufaz, že jsem dopoledne chodila na své tréninky snowboard crossový a odpoledne taneční. A když se rozjela ta soutěž v září, tak jsem podle mě září určitě ještě celou dobu dodržovala i posilovnu i atletiku. A půlka tak jako říjen, listopad. No, někdy na začátku listopadu jsem to asi už jako třeba dala jenom jednou týdně posilovnu. A poslední tři díly, nebo možná čtyři, tak to už jako vůbec, prostě to už člověk jede jenom a, a, a je prostě 80 hodin na zkušebně. Tak, takže aspoň jako tu fyzičku ten pohyb si zachová. Jo. A ty kotníky, jo, tam jsem sejtila. Jako zajímalo by mě srovnání, kdybych dostáden šla prostě před zraněním těch kotníků, jaký by to bylo, jestli by, by to pro mě v něčem bylo jednodušší, protože já fakt jako. Tím, že mám ten křížový vaz operovaný na levý noze, levý kotník mám taky prostě trošku tuší než pravý, tak celkově ta levá noha mi dělala problémy a nechtěla. Hůř se mi propínala, no. Tak by mě zajímalo, jako jestli by. Oni ty tanečnice jsou hypermobilní většinou. Mm -hmm. a, a ty ramena, asi dvakrát jsem si jenom vyhodila rameno. Na to, že to bylo půl roku, tak jsem docela čuměla, že to bylo takhle <laughs> málo. A, ale první tři týdny tě byly nohy dost, a pak už si zvykneš, no. A to se jako jen tak, tak se ti vyhodí rameno, tak si jdeš k, jako k nějaký ploše, tak se tam nahodíš. Jo, ne, se tak jako vždycky mi to zůstane v nějaký moment a ono naštěstí právě tím, jak je to hodně volný, tak mi to spadne zpátky, jo, protože Aha. normálním lidem <laughs> uh, fakt jako to je podle mě bolestivý jako prase, mě to moc nebolí, je to jenom takový nepříjemný pohyb, ale fakt jinak to normálně bolí strašně a bolí. jako nahodit, že jo, to rameno, myslím, že okej, ok, to, že jo, docela znaj, tak to není vůbec randa. A já jenom tak jako se snažím nějak tak za, za, za zavrtět a ono to spadne zpátky. To je výhoda, Já to měl dvakrát. Jednou jsem měl tak, že mi puk urval ruku jo, jo. a mě to přetrval všechny šlachy a mě to jo. vlastně mě prostě vyletěla ruka. A po druhé, pak když už se ti vlastně rekonvalescence nějak to spraví, tak pak jsem byl na crossfitu na tréninku, šel jsem dipy na kruzích a jak jsem šel, tak mi no, tak bloudilo ruka, což jsem se šel ke stěně, nahodil zpátky a pak už <laughs> jako tyhle ty klencáky nebo ty dipy, to já vůbec nemůžu dělat, to se mě páčí tak ramena, to je strašný. A můj bratranec vlastně hokejista, tak ten má taky několikrát operovaný rameno a možná to máme trošku uh, geneticky v rodině prostě, no, ty mělký ramena. Já, to sranda. já jsem se s tím, tím poprvé ne na mě, ale na jedné holčině na táboře jsem se s tím setkal, jako na youtuberském táboře, no, tak tam byla holčina. A my, my, jako dem, uh, tam byly schody a, a, ona najednou se takhle svalí ze schodů a, a my jenom jsi v pohodě a chce mi zvedat. A ona, ne, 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 nechte mě tady bejt, Mě se vyhodili v obě kyčle. Ano, spadla maria. a vyhodili se jí v obě kyčle schůze po schodech. A my, chceš nějak pomoc, mám zavolat sanitku. Ne, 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 běžte napřed, já si to jenom teďka nahodím, to asi vidět nechcete a já pak přijdu. A já no, What the fuck? Tak kyčele jsou teda šílený, to se nedokážu no. představit, že bych si vykloubila kyčela, to je hustý. Zlatý ramena. Ty. Jako ramena, pochopím, že se ti povolí tím, že prostě horní část toho těla tolik prostě necvičíš, ale kyčele, když to tě... Tělo... To je hustý, to je hustý. No. Asi baletka nějaká to možná. Já nevím, brděl. co dělala, radši, radši, nevím. No. Z noha moc moc ne potom. No. Na jaký závody se teďka nejblíž připravuješ? Co tě teďka vlastně nejblíž čeká? Já zítra odlítám no. do Španělska. No. Já jsem teďka měla nej. Mě byla jsem asi čtyři nebo pět dní v Čechách, tak to byl takový fakt docela dlouhý pro mě. Jinak jsem většinou tady den, dva teďka v sezóně. Ale do Španělska pak se vrátím uh, po víkendu. Máme po víkendu závody. Budu tady asi dva dny a zase jedu pryč. Takže mi teďka zrovna ten březen je takový nasekaný, protože jsme měli v lednu, na přelomu leden, únor dva závody, zbytek února byl docela volnější, tak jsme měli soustředění. Aha. A teďka v březnu každý víkend máme závody, takže čtyři, čtyři víkendy, čtyři závody. Tady ty máš závody vlastně teď, od teď příští víkend. Jo, jo, jo přesně. První víkend, v, to je třetího, čtvr, druhý druhýho a třetího, Teď. Března, teďka. teďka tenhle Takhle, víkend. Když to vyjde, tak už to bylo minulý týden. Dobře, tak, jo, tak... <laughs> jaký to bylo vyhrát? Dobrý. <laughs> Španělsko úžasný. <laughs> jo. Ale holky byly daleko za tebou, Přesně že? Přesně tak. Já jsem s to myslel. Krátká a, tak budeme první, že? Kdo to řekl, že? <laughs> jo? A už se teďka připravuješ třeba i na olympiádu. A jak probíhá na olympiádu vlastně kvalifikace na tu teďka v Itálii 2026? Protože já, jakoby, já nevím, jak to funguje mm, mm. kvalifikace, tak jestli už teď, když něco vyhraješ, nebo už třeba za rok, nebo... A teďka, oni jsou vždycky ty kvalifikační Kritéria dvoje jsou ty mezinárodní, ty platí pro všechny, a pak ještě ten tvůj stát, ten národ, může to třeba zpřísnit. Občas to bývá u, u těch národů, jako je Norsko, který jsou zvyklí, že prostě jsou nejlepší většinou, tak mají ještě ty národní kritéria jako přísnější, aby se tam asi nekvalifikovalo jako kde kdo, a nebo, nebo ten ten tvůj národ, ten svaz ližařů, tvůj uh, u nás český svaz ližařů, může akceptovat, jo, naše podmínky, kritéria budou stejný jako mezinárodní, uh, což jsme zatím vždycky takhle měli a je to, ta kvalifikace probíhá rok a půl více méně před olympiádou, takže je to celá příští sezóna a pak ještě začátek té olympijské sezóny, no, takže hmm. máš vlastně, a jsou tam různé možnosti, je to většinou, že seš já myslím, že holky bývají, do, že musíš být do celkový třicítky nebo 25. Uh, světového poháru, a to je ale redukovaný ještě pořadí, protože ty máš limit, že na stát může ujet čtyři kluci a čtyři holky jenom. Na, na, Ani, ten snowboard na, na cross. Snow, ve snowboard crossu, každý, každý sport to má trošku jinak. Jo, a takže to je jako pro celý svět, že čtyři jo. američanky, čtyři, jo. čtyři češky, jo. Přesně tak. Jasně, jasně, jasně. A ty prostě seš třeba ve světě, jako přesně američanů je hodně, seš třeba padesátej, ale pak se seškrtají tady čtyři američani, protože jich je tam osm před tebou, pak je před tebou šest francouzů, taky se to seškrtá. A najednou se třeba dostaneš do té čtyřicítky, u kluku je to podle mě redukovaná Aha. čtyřicítka. Aha. A nebo pak jde o mistrovství světa, že máš, myslím, že musíš být do top 16 na mistrovství světa. A to je taky jako uh, kvalifikační kritérium. Ale já myslím, že ještě budou uh, při, přesný ty kritéria, budou vycházet někdy po téhle sezóně nebo před Aha. touto. A to, Jestli, takže když máš olympiádu a rok a půl si zajedeš třeba čtvrtý místo nebo desátý místo, tak už jsi jako kvalifikovaná. Mm, A mm. už i kdyby jsi od té doby nezávodila až do olympiády, tak už jsi kvalifikovaná. No, myslím si, že tím mistrovstvím světa asi jo, Aha. ale nebo já nevím, jestli to kombinuje i s tím uh, pořadím v celkovém svěťáku, ale ty když prostě na konci sezóny budeš prostě na konci příští sezóny budeš v top 4 ve svěťáku, tak ale ta kvalifikace se uzavírá pak až ještě jako začátek té další sezóny, aha, aha. tak nevím, jestli jako... Jistě. Já jsem to naštěstí nikdy tolik nemusela řešit, <laughs> <laughs> ale, ale tím svěťákem se... jedeš prostě dva závody, zajedeš je dobře a pak když nejedeš, tak se posu... padáš a hloubša, hloubša při ty další jezdi. Takže musí si to člověk jako pohlídat v tomhle, hmm. ale naštěstí jako většinou živobě, všechny ty závody, tak, tak by to člověk a máš nějaký jako průměrně dobrý výsledky, tak by to, tak by to nemuselo být v pohodě. Uh -huh. A může se stát, že vlastně, jak si říká, jsou státní kritéria? Může se stát, že nějaký stát, ten olympijský výbor, nastaví kritéria, aby, že je vlastně prostě nějaký sportovec, který nemají rádi, aby prostě nesplnil ty kritéria? Mm, od takovýmhle jsem ničem neslyšela, ale stalo se to podle mě dost často právě holanděni a norové. Měli fakt těžký kritéria, protože oni nastavili, myslím si, že norák měl třeba, že musel být jednou v jednom závodě minimálně do top trojky ve světě. A On jako jezdil super, on nebyl žádný jako uh, špatný jezdec, on jezdil pravidelně prostě do top 15, což si myslím, do top 10, top 15, což si myslím, že třeba u nás jako není vůbec špatný a uh, kdo může být, k, jako plno lidí by za to bylo rádo, ale protože mají prostě, jsou suverénní, obzvlášť v tom klasickém ližování, že a tak, tak on musel být prostě do top trojky a přesto nejel vlak. No a on se teda nekvalifikoval, a podle mě první závod hnedka po olympiádě byl druhý ve světě jako na závodě, takže to je úplně paradox. A holanděni podle mě ty měli kritérium, že musí být dvakrát na svěťákům jako dva výsledky do top 8. A taky to prostě nedali a, a jsou to, skvěl, a jsou to skvělí jezdci vlastně. No. Takže spíš si myslím, že to je v návaznosti na to, jaký je nastavený standard nebo prostě jak ten národní olympijský výbor nebo kdo to jako u nich udává Uh, nebo ty, ty asociace, uh -huh. tak jak se jako cítí, jak prostě, protože ono to stojí dost peněz, toho i toho jednoho sportovce pro ten olympijský výbor tam vyslat, tak si myslím, že i to je prostě, že chtějí, aby tam opravdu jeli ty lidi, který uh, se tam nestratějí, no úplně. Já se právě pamatuju ve filmu, nevím, jestli jsi viděl Eddie the Eagle, kde hraje jo, jo. No. Jo, no. a to tam vlastně viděla. Eddie mu vlastně, že on splnil ty kritéria a oni vlastně ne, navýšli jsme právě včera kvůli tomu pro no, překonat jasně, ten no, jasně, Jo, tak to zrovna, tak to byl úplně extrém, tyjo, tak ale, ale o tomhle jsem naštěstí nikdy neslyšel kdo doufám, že se to neděje. A, <laughs> A kdy... tak stalo se to, že jo? To jo to když tady máme teda za to olympioničku, tak mě teď napad ještě jeden dotaz, protože vím, že v letních olympiádách se to dost, nebo děje se to, že třeba některé státy nabídnou, že když se ten člověk nekvalifikuje, nebo i kdyby se kvalifikoval v jiné zemi, tak ho třeba přeplatí, aby soutěžil za tu danou zemi. Děje se to jakoby i třeba v těch zimních olympiádách, že by najednou Katar tam měl nějaký jako yes, biatlonistky yes, nebo krosaře. No, tak. já co třeba sleduju alpské lyžování, tak je tam jedna holka, která jezdí podle mě lyžařka za Albány, teďka jí teda asi 18, ale Aha. je to Italka. A myslím si, že to její rodiče, to jsem si četla, jako, protože se mě to zajímalo, protože se má normálně prostě italský jméno. A, a, je to Red Bullečka, vlastně jsem ještě na to koukala. Tak myslím si, že prostě, když jsi jako, jsi skvělá jako lyžařka, ale jsi v Itálii, máš tam před sebou dalších prostě pět, šest holek a je hrozně těžký se pro tebe jako do té jenom reprezentace národní dostat, abys mohl jít na svěťák. Takže ty rodiče jí prostě domlouvali, domlouvali ze zemí, která prostě nemá, nemá třeba žádného lyžaře a, a, ona jezdí za Alembány a díky tomu může závodit. A je teda fakt jako dobrá, ale myslím si, že ty rodiče to moc jako dobře věděli, takže to už jako si takhle, uh, takhle. a zároveň ty její rodiče jsou i trenéři jako albánský reprezentace, která Aha. teda, to je ta jedna sama holka. A, <laughs> takže, ale tam je nějaká doba, myslím si, že právě po, kvůli tomuhle je to ošetření. Tam, když přestoupíš do, jakože změníš národnost, aby si na, souděžil za jinou zemi, tak... Se ti podle mě nějak smažou body právě a začínáš tu nominaci nebo tu kvalifikaci na tu Olympiádu odznova. Jo. Takže podle mě, vím, že se to řešilo, byl klu je týpek skvělý uh, freeskare. Uh, je to jako Čech vlastně má český rodiče, ale žije odmala v Rakousku a už teďka závodí za Rakušáky a prostě jezdil, je, vyrůstal tam prostě na ledovci nebo prostě v horách, ale chvíli jezdil za, za Českou republiku a řešil se právě taky ten přestup, Jasný. protože on věděl, že on měl i rakouský občanství a on věděl, že chce závodit za Rakousko a tak. Tak jenom myslím si, že pár závodů ještě odjel pod českou vlajkou, ale právě se řešilo, kdy to jako udělá. A nebo podle mě si, myslím si, že můžou občas dát nějakou výjimku, nebo jak to je, aby, aby stihl vlastně třeba tu kvalifikaci na Olympiádu. No. A vlastně Aha. to měli i Slováci, že Měli tu biatlonistku kozminovou nebo. Jo, to je pravda, to je pravda. A já myslím, že ona má ale nějaký. že má částečně někoho jako ze Slovenska, vlastně, že A vlastně to tak úspěšná mě. jako Biatlinska, nebo ještě asi, ne, úspěšná jako je pořád. Já myslím, asi. že se jíka vrací, že je po mateřský vlastně a že, že se vrací zpátky. jako. dlouho neměla žádný zlato, tak takže se to jako můžeš může se to jako řešit určitě, ale uh, vlastně jsem nikdy, nikdy jako do detailů moc nezabíhala, protože jsem to nikdy moc řeši, nemusela řešit tak jo, moc děkujem, že jsi dorazila děkujeme moc uh, na díkuju, náš podcast díkuju. máme tady ještě nějaké uh, otázky od fanoušků takže na to se mrtneme na Hero Hero a měj, měj se hezky, díkuju, už, na, taky, už si závody děkuju, už, už. držíme ještě. palce vy se mějte krásně, mrkněte se na Hero Hero a ahoj. ahoj si uvědomím, že to je nebezpečný, že to se tak dobře neovládám. Tam bylo, že mohli jako odstoupit od smlouvy po tom, co se zmr zraním. Trochu zakázal, že prostě je to pro sportovce, který jsou po kariéře a že to není jako úplně vono. Potom zranění se to člověku asi trochu změní. Pomadrý prostě, já jsem prostě a vůbec se za to nestydím. <laughs> tam hodně řeší sledovanost, on to fakt je hodně televizní závod. Ty tam jedeš, protože dostaneš pozvánku, že jo? Ty mu musíš dostat pozvánku na X Games, tam se nemůžeš kvalifikovat. Oni přišli ten první díl, vyšňořený tam v kvádru, to jsem podle mě nikdy neviděla my se mu nemůžeme ani vysmát. My jsme se úplně totálně těšili, jak se mu vysmějeme, že mu to nepůjde. A on je fantastický. To bylo úžasný. Já si pamatuju ještě předtím, než jsme šli do Red Bulla, než vůbec vznikla jako nějaká komunikace, tak táta mi říká, no tak zkus napsat do Red Bullu, jako, protože jsem v obepisovala, že mají klasicky sponzorů. Já říkám, tati, jsi úplně zbláznil, ne? Jako to je Red Bull, to, to není možný. Jsem, zaměstnanec ministerstva obrany vlastně. Pokud už máš pak určité výsledky, tak můžeš jako jít do uniformy,